Zavzpomínáme si na vlakovou poštu. V legendách si dáme stroje s charakteristickým zvukem. Lokomotivy řady 751 a 752. A úžasné návraty se budou věnovat výstražným zařízením na železničních přejezdech. Tu a tam vás vyzveme na sociálních sítích, abyste nám dali tip na nějakou zajímavou reportáž. Není totiž nic horšího, než vyrábět pořad, který vás absolutně nezajímá. A podle těch vašich tipů točíme zajímavé reportáže a vám se líbí. Ovšem, jeden typ reportáže jsme ještě nikdy nenatočili, a to je představení konkrétní tratě. A protože stojím před výpravní budovou v Hanušovicích, asi tušíte, že ona trať se jmenuje Slezský Semmering. Pozor, vlak začíná. Železniční trať z Hanušovic do stanice Lipová Lázně, potažmo Jeseníku, s přezdívkou Slezský Semmering patří bez debat mezi největší železniční lahůdky. Je to nádhera, když vlaky tvrdošíně stoupají po obloucích do Ramzovského sedla, zatímco cestující obdivují okolní přenádhernou horskou krajinu. Také štáb magazínu Pozor vlak začíná svou jízdu v Hanušovicích, městě piva, s pivovarským muzeem mapujícím vývoj pivovarnictví na Hanušovicku, ale především městě na křižovatce Jeseníků. Tuto nádhernou železniční trať začala stavět v roce 1886 rakouská společnost místních drah a dokončila ji již za pouhé dva roky, v roce 1888. A je to skutečně úctyhodný výkon, protože se nacházíme v horských podmínkách, ten terén je velmi složitý a muselo být nasazeno velké množství lidské práce. Zejména ten úsek z Brané na Ramzovou nabízí úchvatné výhledy, ať už na tu stranu Hrubého Jeseníku, na vrcholy Šeráku, anebo i na druhou stranu, na Rychlebské hory. Přijíždíme do Jindřichova na Moravě. Na první pohled běžná stanice, ovšem jen kilometr od ní můžete navštívit zříceninu hradu Pleče, kde se dochovaly terénní relikty opevnění, budov a fragmenty hradeb. Jedeme dál. Přes zastávku Nové Losiny míříme do stanice Braná, ale než tam dojedeme, vrátíme se do roku 2009, kdy Slezskému Semmeringu ještě vládly zamračené. V Brané doporučujeme vystoupit. Už z nádraží totiž vidíme střechu kostela svatého Michaela Archanděla a hradu Kolštejn. Mimochodem, tak se jmenovala původně Braná. A když si za oběma památkami vyšlápnete, uvidíte tuto nádheru. Vlakem neustále stoupáme a jakmile projedeme kolem fotogenických větrných elektráren, přijíždíme do stanice Ostružná, v níž si opět zavzpomínáme na zlatou éru zamračených. Tady stojí za to si zajít do nedaleké expozice hudebních nástrojů, která čítá více než 550 kousků z celého světa. Vlaky vyjíždějící z Hanušovic na Ramzovou musí za 20 km překonat více než 365 metrů výškových a v některých úsecích to je dokonce více než 30 promile. Pokud by to stoupání bylo o trochu větší, tak už musí nastoupit ozubnicová železnice. Zastávka Ramzová, nejvyšší místo na trati ve výšce 760 metrů nad mořem. Svého času byla dvojkolejná, přepřehaly se zde lokomotivy, které pomáhaly těžkým vlakům do toho stoupání. Svého času to byla také nejvýše položená rychlíková stanice v České republice a v současné době to je nejvýše položená železniční zastávka na Moravě. Ramzová, to je také ideální místo pro lyžaře, protože tady jsou lyžařské svahy pro cykloturisty a turisty. Pro zajímavost vede tu červená turistická trasa E3, odtud je to na Medvědí boudu 9,5 km, na Červenohorské sedlo 14 km a například na Šerák 5,5 km.
Od Ramzové klesáme horskou oblastí do stanice Horní Lipová, kde nás čeká hned na nádraží překvapení. A protože televize umí kouzla, přeneseme se do zimy roku 2019, kdy magazín Pozor vlak tuto stanici navštívil. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Ano, osm kroků je to k muzeu Slezského Semmeringu, kde se dozvíte vše důležité o této trati. Pár minut od stanice pak najdete legendární lesní bar bez obsluhy. V němž si dáte to, co chcete a zaplatíte buď to doporučené ceny, anebo i více. A pak je tu jedna lahůdka. Proč je ve stanici Horní Lipová nápis Bílý potok? Určitě znáte film Alois Nebl, jehož hlavní hrdina slouží ve stanici Bílý potok. Pro autora tohoto románu Jaroslava Rudiše byla předobrazem právě stanice Horní Lipová. Jenomže film se nakonec natáčel v Malé Morávce. Já vím, je to složitý. Projektanti si museli poradit s velkými výškovými rozdíly a proto na trati naprojektovali celou řadu oblouků, kdy například vlak jedoucí ze stanice Horní Lipová směrem na Jeseník se otočí o 180 stupňů. Takovéto oblouky jsou i na rakouském Semmeringu a proto je název této železniční trati Slezský Semmering. Lipová lázně, jak už dává název tušit, jde o lázeňské město, specializující se na kožní choroby, nemoci dýchacího ústrojí a duševních poruch. Určitě zde doporučujeme navštívit muzeum Johana Šrota, který léčil nemocné zábaly a především litry vína. A teď už víte, proč se silně opilému člověku říká, že je na Šrot. Není to od Železného Šrotu ani od jiného Šrotu, ale je to podle Johana Šrota. Škoda, že tady ve Šrotových léčebných lázních už naláčí vínem, co říkáte. A ještě zavítáme na skok do sousedního města Jeseník, které leží v samém srdci zdejších hor, v krajině přírodního bohatství, zeleně a ticha, v krajině pramenů léčivé vody a čistého vzduchu. Asi víte, že Jeseník proslul lázněmi slavného rodáka Vincence Priznice. Jak jste mohli vidět, tak Jeseníky nabízejí celou řadu turisticky atraktivních míst, ať už jste rodina s dětmi, nebo senior, nebo aktivní sportovec, tak kdekoliv na Slezském Semmeringu vystoupíte, můžete zažít neopakovatelné zážitky. A já se nebojím označit tuto část naší republiky jako turistický ráj. A proto vás všechny srdečně do Jeseníku zvu. Přijeďte. Dáme si rychlý přehled událostí na železnici. České dráhy zahájily novou kampaň Vlakem Eko a při té příležitosti zveřejnili speciální webovou stránku, která upozorňuje na to, že doprava je největším producentem nebezpečných skleníkových plynů. Vyplývá z ní, že pokud se chceme chovat ekologičtěji, stačí z osobních automobilů, které produkují 60% všech emisí v dopravě, přejít na vlak. Člověk jedoucí automobilem z Prahy do Brna totiž vyprodukuje 32,88 kg CO2, zatímco v případě využití vlaku je to podle Českých drah jen 9,7 kg CO2. Nejdelší jednokolejný železniční tunel Březno je zabezpečen nejmodernějším systémem, který zabrání vstupu neoprávněných osob. Jde o kombinaci laserových jednotek LIDAR s kamerami, které s využitím 3D map vyhodnocují pohyb ve střežených zónách. Narušitelé systém automaticky upozorní, aby opustil prostor. V případě, že tento prostor neopustíte, bude přivolána policie České republiky. Ve chvíli, kdy uposlechnou ten příkaz, který se generuje automaticky, tak se vlastně žádný poplach nevyhlašuje. V opačném případě výpravčí provoz zastaví a zásah v dohledovém pracovišti v Chomutově převezmou hasiči. Středoevropský institut pro rozvoj dopravy SIRDO a dopravní sekce při hospodářské komoře hlavního města Prahy představili při jízdě ve vlaku po síti správy železnic a švestkové dráhy vizi Moderní železnice 2050+. V otevřené diskusi se odborníci zaměřili především na budoucnost české železnice a podmínky, za jakých jí lze vrátit prestiž u veřejnosti a podnikatelů a může se stát také páteří mobility.
Máme tady odborníky napříč sektorem, to znamená jak se státních organizací, tak samozřejmě z univerzit a tak dále. Diskutujeme obsahu materiálu o tom, jak bychom ho mohli doplnit, pozměnit a tak dále. Otázka zní jasně, jak bude vypadat železnice po roce 2050. Tak to jsem čekal, já doufám, že bude moderní, inovační, digitální, spolehlivá a bezpečná. Odborová organizace Federace strojvůdců oslavuje 125 let své existence. Byla založena roku 1896 s cílem hájit pracovní, ekonomické a sociální zájmy svých členů. Stali jsme se první odborovou organizací na území našeho státu a ve střední Evropě. Bohužel totalitní režimy naši práci přerušily a ta se podařila obnovit až po roce 1989, kdy jsme tuto činnost rozšířili tak, že dnes Federace strojvůdců působí u všech významných dopravců v České republice. Já věřím, že se doba zákazů a persekucí již nevrátí a že Federace strojvůdců bude moci hájit zájmy svých členů ještě po mnoho dalších let. Federace strojvůdců natočila film, který mapuje počátky této odborové organizace, nelehké roky, ale i další směřování. Její počátky se datují už do závěru 19. století, konkrétně k 7. dubnu 1896, kdy se konala ustavující valná hromada odborové organizace strojvůdců, tehdy pod oficiálním názvem Spolek strojvůdců v Praze Ústících drah. V součásti filmu jsou zdravice významných osobností spjatých s železnicí. Pokud vás film zaujal, můžete si ho pustit na YouTube kanálu Federace strojvůdců. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Tady se někdy musí člověk pořádně ohánět, aby rozdělil všechny zásilky, dopisy, pohlednice. A Václav Znamenáček jezdí s vlakovou poštou už bezmála 20 let. Někdy je toho naozaj toliko, že ani nemá čas otvorit tuto svoju aktovku a kontrolovat její obsah. Na konečné stanici ho ten den čekal nějaký člověk. Protože to však není příběh pro detektivy amatéry, řekneme hned, že běželo o tuhle želvičku. Máme přece i zoology amatéry, kteří třeba změní svou chatu v malou zoologickou zahradu. Jako právě Václav Znamenáček. Keby byl tak o 20 rokov mladší, a zda by študoval aj na vysoké škole. Ale aj tak dnes připravuje dokonca knihu o svojich zvieratách. Budou v něj obrázky a jistě i láska zaměstnanca vlakovej pošty prírodovedě. Psal se rok 1961, když si v krátkém filmu vybrali za místo natáčení vlakovou poštu. Ta tehdy zažívala zlatou éru. Dnes už na ní zbyly jen vzpomínky a amatérské záběry členů vlakové pošty z posledních let, kdy jí docházel dech. Jejich vzpomínky jsou ale tak intenzivní, že se rozhodli připomenout výročí 170 let vlakové pošty Vídeň, Brno, Praha jízdou mimořádného vlaku s vlakovou poštou z Brna do Prahy. Historie vlakové pošty je velmi pestrá a začala už v 19. století v Anglii, kde v rámci průmyslové revoluce vymysleli pánové z britské královské pošty, že by bylo fajn využít jízdu vlaku pro nějakou práci. Takže z Birminghamu do Liverpoolu poprvé v roce 1838 vedli první vlakovou poštu, kdy za jízdy zpracovávali zásilky. Tahle ta akce se vydařila a vlaková pošta v Anglii začala velmi rychle se rozrůstat a samozřejmě, že tuto novinku se nemohli nechat ujít ani jiné evropské státy, takže o několik let později vlaková pošta postoupila do Belgie, do Francie a do našich zemí, do Rakouska, přišla vlaková pošta v roce 1850. A určitě je zajímavé, že úplně první vlaková pošta v Rakousku vedla z Vídně do Bohumína, čili přes naše území. A následující vlaková pošta tak vedla z Vídně přes Brno do Prahy. Takže je to vidět na tom, jak jsme byli celkem důležitá oblast pro tehdejší Rakousko. Pojďme se podívat, jak vlastně vlaková pošta funguje.
Její bývalí zaměstnanci totiž pro kameru Pozor vlak nasimulovali běžný provoz. Tak tady se nacházíme v té části, kde se nakládali v nácestných stanicích, se nakládali veškeré uzávěry a balíkové zásilky. A podle toho, kam byly určeny nebo k dalšímu zpracování, tak se dostávali na tento stůl, kde po otevření se vysypal celý závěr. A manipulant, který tady pracoval, tak vytřídil ty zásilky tady do stojanu, do pytlu. Ty zásilky, které byly určeny, měly charakter drobných listovních zásilek a zásilky s udanou cenou se zpracovávaly tady v té kanceláři, kde pracovali třídiči, manipulant, vedoucí a kartista. Tady vidíme práce manipulanta, který otvírá a případně pracuje s uzávěrem, což je pytel, otevře po otevření, vysype veškeré zásilky a rozdělá na ty pracoviště, které jsou, vidíme za ním. Tady pracují bezvadní třídiči, kteří jsou bývalí zaměstnanci vlakových pošt a podle adresy třídí do jednotlivých přihrádek. Musí všechno zpracovat do dalšího příjezdu, do další nácestné stanice. Samozřejmě máme i zásilky s udanou cenou, například tady ten balíček, který je evidován do provozních dokladů. Tu práci provádí vedoucí vlakové pošty. Máme tady zajímavost, je to poštovní schránka, která byla na každé straně vozu a do které mohla veřejnost hodit na každé nádraží dopis doporučený nebo obyčejný a měla tím jistou záruku, že ten dopis byl předán okamžitě do přepravy. No a tady je ta poštovní schránka zevnitř. Jsem vedoucí po zastávce vlaku. Vidím, že máme tady tři pohlednice. Takže první, co vedoucí udělal, razítkoval a mohl to rovnou i zatřídit. Tak, hotovo. Na člověka až dýchne ona železničně poštovní nostalgie, když sleduje práci členů vlakové pošty. Masivní rozvoj vlakové pošty na našem území zastavila až okupace německými vojsky v březnu roku 1939. Během války byla naprosto zdecimovaná, přičemž nový směr nabrala v roce 1948 a vyvíjela se až do roku 1961. Tehdy vlaková pošta zůstala pouze na páteřních tratích mezi poštovními uzly, do nichž poštu svážely automobilové pošty. Velká změna pochopitelně přišla rozdělením federace na Českou a Slovenskou republiku, kdy skončily dlouhé mezinárodní vlakové pošty, skončila i vlaková pošta Praha-Košice, která byla dlouhou dobu nejdelší u nás. A nějak to fungovalo a stagnovalo, těch vlakových pošt ubývalo až 29. května 1999 se za jízdy ve vlaku třídili zásilky úplně naposledy. Naštěstí existuje oborové muzeum, které nenechá zapomenout na práci zaměstnanců vlakových pošt. Poštovní vagón České pošty s expozicí Muzea vlakové pošty se totiž objevuje po celé zemi a zájem veřejnosti, jak bylo vidět i při mimořádné jízdě, je nemalý. Možná i proto, že muzeum vede bývalý člen vlakové pošty Petr Student, který přednedávnem vydal zajímavou knihu Vlaková loupež po Česku. Pokud se na nás vydržíte dívat až do konce, můžete si o ní samozřejmě s věnováním autora zasoutěžit. Pozor, sír. Mimořádný zvláštní expres číslo 97100 poštovní expres společnosti Česká. Ahoj všem. V dnešním díle si představíme lokomotivu, kterou asi není potřeba nějak zvlášť představovat, protože Zamračenou, Bertu, Cecilu a můžeme jmenovat další přezdívky zná asi každý. Zamračené vyvinula pražská lokomotivka ČKD v první polovině 60. let minulého století. Bylo to na základě poptávky státních drah ČSD po univerzálních traťových lokomotivách, které by dokázaly v provozu nahradit i výkonnější typy parních lokomotiv. ČKD tak vůbec poprvé vyvíjelo čtyřnápravovou skříňovou lokomotivu pro normální rozchod. A protože se bavíme o době, kdy ještě nebylo úplně jasno,
jestli je pro takovou lokomotivu výhodnější elektrický nebo hydrodynamický přenos výkonu, vyvíjelo ČKD novou lokomotivu rovnou v obou těchto provedeních. Jako první se po vyrobení začaly zkoušet diesel elektrické prototypy T478 1001 a 002. Bylo to na počátku roku 1965. Rok poté opustil brány ČKD také diesel hydraulický prototyp T478 2001, který už ale byl osazen motorem vyvíjeným pro pozdější známé Brejlovce. Zkoušky tohoto stroje ale provázela obrovská spousta někdy až absurdních závad a nakonec tedy zůstal osamocen a postupně upadl v zapomnění. Naopak diesel elektrických lokomotiv vyrobilo ČKD do roku 1971 celkem 230 kusů v provedení s parním generátorem pro vytápění vlakových souprav. A k tomu dalších 82 strojů pro nákladní vlaky bez možnosti vytápění souprav. Po technické stránce je zamračená čtyřnápravou motorovou skříňovou lokomotivou s elektrickým přenosem výkonu. Má dvě čelní kabiny strojvedoucího a strojovnu mezi nimi. Hmotnost lokomotivy je 75 tun a nejvyšší rychlost 100 km za hodinu. Přeplňovaný naftový motor K6 S310DR má výkon 1102 kW, tedy asi 1500 koní, při jmenovitých otáčkách 775 otáček za minutu. Strojovně lokomotivy ve vodě její srdce v podobě naftového motoru K6 S310DR, ke kterému je připojený trakční generátor. Ten vyrábí elektrický proud pro trakční motory, které jsou uloženy v podvozcích lokomotivy. Hned za kompresorem měly lokomotivy s parním vytápěním vlaků umístěn ve strojovně parní generátor PG500. Ovšem tato lokomotiva nikdy vytápění vlaku neměla, takže je to jen skříň s balastem. Že se zamračené výrobnímu závodu ČKD opravdu povedly, o tom svědčí nejen jejich obliba, ale také fakt, že se v provozu udrželi až dodnes. V českých zemích už sice poslední provozní zamračené řadíme mezi historická vozidla, na Slovensku ale stále téměř 50 těchto strojů denně vyjíždí na trať s nákladními vlaky a rozhodně to nevypadá, že by se v brzké době chystali do penze. Dnes jsme si představili lokomotivu T478-2069, která pochází ze série vyrobené ryze pro nákladní dopravu, to znamená nikdy neměla žádné zařízení pro vytápění vlakových souprav. Lokomotiva celý provozní život jezdila na Slovensku, dodána byla do Leopoldova, dojezdila v Hanice pri Košiciach. V roce 2016 tuto lokomotivu koupila společnost Junior Market a po opravě v následujícího roku je plně provozní. Při úrovňovém křížení silnic se železnicí došlo v posledních letech k modernizaci, která odpovídá požadavkům moderního provozu. Pro zabezpečení přejezdů bylo zkonstruováno zařízení samočinně ovládané jedoucím vlakem. Vyloučením lidského činitele, který může selhat, zvyšuje toto zařízení bezpečnost na přejezdech. Nejrozšířenější jsou světelná zařízení bez závor. Těsně u kolejí je postaven výstražník, který je vybaven dvěma svítilnami vedle sebe a houkačkou nebo zvonkem. Kříž označuje přejezd dvou nebo jednokolejný. O přejezdech už jsme v úžasných návratech hovořili.
Dneska bude zajímavé sledovat především provoz. Uvidíme pěknou sbírku dnes historických automobilů a samozřejmě parní lokomotivy. Záběry na výstražníky vzor SSSR a vzor VUD jsou také unikátní. Vstoupí-li železniční vozidlo svými nápravami do spouštěcího kolejového obvodu, započne na přejezdu výstraha. Řidič, který je na přejezdu, jej musí urychleně opustit a vozidla před přejezdem musí zůstat stát. Ukončení výstrahy nastane, opustí-li vlak celý spouštěcí kolejový obvod svého směru. Po jeho uvolnění ustane optická i akustická výstraha a přejezd je opět volný. Pro informaci řidičům je na každém výstražníku tabulka, jak si má účastník silničního provozu počínat. Délka spouštěcího kolejového obvodu je stanovena tak, aby stačilo i pomalejší vozidlo, jehož řidič už nemohl výstrahu postřehnout, bezpečně přejezd přejet a spolehlivě uvolnit. Doba trvání výstrahy je odvislá od nejvyšší dovolené rychlosti vlaků na příslušné trati a na délce přejezdu. Přejezdová zabezpečovací zařízení omezují dobu, kdy je přejezd pro silniční dopravu uzavřen na nejmenší možnou míru. Nákladním vlakům však trvá jízda od začátku kolejového obvodu déle než osobním nebo rychlíkům, pro které je doba výstrahy určena. Někteří řidiči výstrahu nerespektují a dopouštějí se hrubého dopravního přestupku. Čekání svádí netrpělivé řidiče k riskování. Následky bývají většinou tragické. Pokud trvá výstraha, není splněna podmínka pro bezpečný provoz na přejezdu, ani když první vlak projel. Výstraha započala pro první vlak, ale její ukončení je správně znemožněno vlakem dalším, jedoucím v protisměru, nebo v těsném sledu za prvním vlakem. Tehdejší přejezdy měly jen dva kolejové obvody, přibližovací a vzdalovací. Prostřední, anulační, přibyl o něco později. Ten vyhodnocuje, že vlak opustil prostor přejezdu a je možné zrušit výstrahu. Neukázněný řidič, který nečeká na skončení výstrahy a vjede na přejezd těsně po projetí konce vlaku, může být ohrožen vlakem z opačného směru. Na Československých dráhách jsou v provozu i zařízení doplněná poruchovým štítem k návěstění poruchového stavu a jsou určeny pro neelektrizované tratě. Výstražník je vybaven schodně, ale pro akustickou návěst je použit zvonek. Tato zařízení jsou vybavena kontrolou na nejbližším stanovišti, která sleduje správnou funkci výstražného zařízení. Poruchový stav může být vyvolán též tlačítkem na kontrolní skřínce, trvá-li výstraha bez příčiny. Při vyvolání poruchy se na přejezdu sklopí štíty na výstražnících a ustane akustická i optická výstraha. Na sklopeném štítu je značka Jiné nebezpečí. Účastník silničního provozu, který měl za povinnost při výstraze zůstat stát, může nyní, neblíží-li se vlak, pokračovat v jízdě. Sklopením štítů se ze zabezpečeného přejezdu stal nezabezpečený. Železniční zaměstnanec spraví písemně strojvedoucího o poruše přejezdu. Ten má za povinnost 250 metrů před přejezdem dávat návěst lokomotivní píšťalou a snížit rychlost vlaku. Je-li vlak už na trati a nemá před sebou žádné stanoviště, které by ho mohlo o poruše spravit, jede nesníženou rychlostí a bez zvukové návěsti. Tyto případy mohou ojediněle nastat, ale účastníci silničního provozu jsou o poruše informováni sklopenou značkou. Některé výstražníky jsou doplněny závorovými břevny. Ovládání započetí výstrahy i její ukončení je stejné jako u zabezpečení bez závor. Po projetí vlaku se začnou zvedat břevna. Přejezd je volný až po zhasnutí světelného výstražníku. Tabulka tuto podmínku nezdůrazňuje zbytečně. Hrubým porušením je tato slalomová jízda, která bývá spravedlivě ohodnocena odebráním řidičského průkazu.
V budoucnu budou všechny výstražníky doplněny kmitavým světlem. Bílé světlo, vlak se neblíží, zařízení je v pořádku. Červené světlo, k přejezdu se blíží vlak. Nesvítí-li žádné světlo, je zařízení v poruše a pokračovat lze jen s největší opatrností. Spolehlivost výstražných zařízení byla v průběhu jejich činnosti dostatečně prokázána, ale pouze ukázněnost účastníků silničního provozu a dodržování předpisů je zárukou bezpečného provozu na přejezdech. Rok po natočení filmu bylo zavedeno bílé blikající světlo, tedy pozitivní signalizace stavu přejezdu, a také odstraněny poruchové štíty z výstražníků VUD. Zařízení vzor SSSR a VUD odvál čas, změnily se i tabulky na výstražnících na dnešní pozor vlak. Jinak v zásadě platí to, co zaznělo ve filmu. A za měsíc nashledanou. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Přátelé, kamarádi, půl hodinka utekla jako voda a jsme skoro v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak, ale ještě soutěž. Otázka zní, v jaké nadmořské výšce se nachází železniční zastávka Ramzová. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. října 2021. A o co hrajeme? Pro tři z vás jsme připravili knihu Petra Studenta Vlaková loupež po Česku i s věnováním. Mějte se krásně a železnici zdar! Ramzová, to je také ideální místo pro lyžaře, protože kousek jsou... Ježišmarja. 3, 2, 1 teď. Já to nenatočím. Tak jo. Protože tady kousek jsou lyžařské svahy, ale také pro cuciklo... Po technické stránce je zamračená... Já jsem to zapomněl. Ahoj všem, já... Pardon, já zapomněl, co chci říct. Seznamu lakových pošce ani nedostali.